Ahoj, rád bych vás pozval na svůj nový YouTube kanál s názvem Filozofický kroužek dynamického pozitivismu. Čekají vás tam mnohem menší produkční kvalita než tady, mnohem méně promyšlený obsah a témata, která skoro nikoho nezajímají. Ale možná se tam budou videa objevovat častěji, protože je to jednodušší dělat takhle. Odkaz najdete v popisku videa nebo na místech, kde s tím budu různě spamovat. Zatím se mějte krásně a ahoj!